Takže, dámy a pánové, jméno je RR a já vás vítám u další epizody ze hry The Binding of Isaac. Jelikož už jsem nějakou chvíli nenatočil žádné video z Isaaca, tak si myslím, že bych nějaké už mohl natočit, protože jsem ho natočil fakt kurvadlo. Takže bych se na to asi hned vrhnul. Jen si musím vybrat nějakou dobrou postavičku. Koho nemám dobře rozhraného? Judas ne. Magdu, za Magdu nemáme nic. Dáme si hard, protože to chceme. Hardcore. Monstro! Tak to bude ještě si myslím easy. Monstro je jeden z těch lepších bossů. Oh, fuck. Jeden z těch lepších bossů a dostanu hit ze začátku. Jo, jsem nejlepší hráč Isaaca. Já mu do toho přímo do prdele naběh. Proč to dělám? Takhle bych hrát neměl. Dobrý. Krabice. Výborně. Whatever. Fuck you! Hello darkness my old friend. I've come to talk with you again. Ne. Ale víte co, mě napadlo, že tyto srdíčko tak nepotřebuju. Takže zřešil mu tady to pírko, ať mám aspoň šance na nějaké bose. Holy white death. Larry, yeah, ahoj Larry, jak se máš? Jo, to kurva beru. Jste byste mi? Pokud nevím nějaké životy, tak si myslím, že to moc ne... fajn, já jsem to myslel ale trošku v jináčí formě, myslel jsem kontejnery, ale tak díky. Ta hra je smrt. Okay. Ne, tohle to je tak na hovno. Mrda, tuhle hru je nenavidím, jo? Zaber si to, klidně si to zažere, to nevzal, nepotřebuju. A hovno mi z toho dá. Jak jinak. Ten knajvě na gardu absolutně perfektně. A to koukejte, tak jdeme, že tu ani vlastně tu schopnost se nepoužil. Jo, životy, to beru. Děkuji. Ty skurvesinu. Putý, oh shit. To mi vypadalo tak z bednej. Nice. Asčík. Asčík, kde jí? Pentagram. Jo, počkej, abych tam je první, co? Krampus? Mám to vzít, anebo ne? To jsou dva gapy itemy. Ze tří. Já bych mohl být kočička. Což by jako mohlo být celkem fajn. Ne, je, nechci to. Ne. Asi teď najdu tohle floru. Gapy item. Já budu hodně nasranej. Ty vole, nice! To je dobrý atem. Atem, ano atem, je to dobrý atem. Víte, že jsem tě udělal pěbojem. Dobře, nevím ani co, co znamená čeština. Loki, ahoj. Loki, ahoj. Loki dostala rex, speed up! Krampus, no jak jinak. Krampusy, ahoj. Krampusy, ahoj. Krampusová hlava, jo, to si vám bude lepší. What the fuck is that shit? Já ho přes tu mapu neviděl! Ty hajzle schovávám. Ty hajzle prostě. Já mám vlastně tebe, co? Naser, si! Ono to má tak trošku výhodu, že tam zpomalené. Má to výhodu tomu, že to je o něco lehčí, protože mám víc času na to, abych reagoval. A dějte, jak on je šťastný, yeah. Au! What the fuck? Do katedrály, do katedrály? Já jsem katedrálu ještě neotevřel. Já našel, I'm error business. LOL. Tak to mi posar koule. Pustě. Dostanu za to, ači... Já nedostal. Já jsem nezabil ještě matku nějak těch, která těch 12krát nebo 11krát. Takže to znamená, že se tohle nezapočítalo.
A ještě v té I'm Error místnosti nic nebylo, tam většinou bývají itemy. A já se dostal akorát jak vtyčený prostředníček, takže na co jsem dostal. Třeba požívat, to by mohlo jít. A Gajziku, pojď. Dáme battle. Okay. Oh shit, nigga. Ty on dostal dobrý rekt. Dobrý. Dobře, cipni, děkuji. I did it. Easy. No a dámy a pánové, myslím, že tady ukončím dnešní epizodu. Pokud se vám líbí a chtěli byste mě podpořit v dalších dílech a v další videí, dejte like a odběr. Budu za to velice rád. Pokud chcete, můžete mě sledovat na Twitteru a můžete mi dát follow i na Twitchi, protože v budoucnu budu určitě streamovat. Takže to by bylo pro tuhle epizodu asi všechno a mějte se. Čau.